Jedeme druhou stranou k Mount Cooku a cestou máme takovýhle výhledy. Právě jsme u elektrárny, vodní elektrárny Benmore, což je jedna z hodně elektráren tady na té řece. A prej všechny tyhle ty vodní elektrárny dávají až pětinu elektriky tady na celém Zélandě. Jsou to tady ale výhledy. A zase jsou na kopci. Ještě půjdeme o kousek vejš. Tak třeba to bude ještě hezčí. Všimli jsme si, že po dlouhé době vidíme jehličnatý les. Jdeme si tak po pěšince. Tohle je výhled na jednu stranu. A tamhle výhled na druhou stranu. Kde jsou zrovna stromy teda. Už jsme skoro nahoře u vyhlídky. A po takový pěšince si nahoru jdem. To je paráda. Tak tady to teda bylo opravdu moc hezký. A už běžíme k autu a dáme si pozdní oběd. Máme hlad. Z jedné strany voda. A z druhé strany voda. A je to ta samá voda. A tohle to má být jedna z nejvyšších sypaných hrází. Je pěkně vysoká. A pěkná. Hezká hráz je to. A pěkně tady odtejká. Proudy tu jsou veliký. No, opravdu je to největší sypaná hráz na Novém Zélandu. Benmore. Jsou ale pěkný trubky. Je fakt velikánská. A s krásným výhledem. A s krásným jeřábem. Tam musí proudit vody.
Možná krz to vlastně proudí celá tahle ta řeka. Jdeme přes hráz. Na jedné straně je voda a na druhé straně je díra. Hráz z druhé strany. Je to stavba teda jako blázen. Tady by to mohlo být dobrý si to sjet na kole. Tady šup dolů a na konci tamhle dole tak je skokánek a do vody. Je hezký, tady je takhle sklo a rovnou vidíme, co je co, kde je power station a jiný podobný. Jenom teda, jak když se na to podívá, tak má power station v mracích. Přijeli jsme k další přehradě, která by se měla jmenovat Amie Mor. Je teda menší, ale taky moc pěkná. Hezký baráčky. Jejich stará turbína, kterou už nepoužívají. 17-tunová a produkovala 17 000 kW. Velká jako auto. Tak ještě jedna přehrada, která teď nevím, jak se jmenuje, dám to do titulku. Ale je teda moc hezká, jak najednou ta voda končí. Já nechápu, proč to nechávají přetejkat. Když by v tomhle baráčku měla být turbína. Kdo ví? Tak už víme, jak se jmenuje. Waitaki.